dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal zde v prostorách obřadní síně ve Vlčnově a přivítal zde družinu jezdců Jízdy králů 2022, ročníku 2003 a 2004 a dále mi dovolte přivítat tu krásnější polovinu tohoto ročníku jejich družice. V neposlední řadě bych chtěl přivítat krále letošní jízdy králů Zdenka Janču s jeho rodiči Barborou a Martinem. Jsou tady skloní v rohu. A dále bych chtěl přivítat loňského krále Josefa Pavelčíka s rodiči Petrou a Josefem. Jízda králů se tady u nás jezdí celkem ve čtyřech obcích. Jezdí se u nás ve Vlčnově, v Kunovicích, v Luku a ve Skoroničích. U nás ve Vlčnově se jezdí každoročně, v Kunovicích se jezdí jednou za dva roky, v Luku se jezdí jednou za tři roky a ve Skoroničích jednou za čtyři roky. Tento rok je významný tím, že jízda králů se jede ve všech čtyřech obcích. Toto nastává jednou za 12 let, aby se sešly všechny čtyři jízdy králů. Krásnou akcí bylo setkání všech králů na svatém Antoníčku, odkud máme pamětní list, který mám tady, který je podepsaný všemi čtyřmi králi letošního roku. O jízdě králů bylo napsáno již mnoho článků, esejí, polemik a knih, tak je tedy zbytečné, abych se o ní dále já nějak zmiňoval, abych ji rozebíral. A vy se dneska stáváte dalším článkem řetězu dodržování tady této tradice. Vlčnov je celosvětovým unikátem, protože Vlčnov je obec, která má nejvíc monarchů na světě. O tom svědčí i galerie králů tady za mnou. Takže víc monarchů nemá nikdo. Předávání vlády se u nás provádí každoročně, a to bez jakýchkoliv půtek, bitev, různých podrazů a různých nepřístojností. U nás všechno probíhá velmi klidně a spořádaně. Tímto je zde dokázáno, že my Vlčnověni jsme míru milovný, kultivovaný národ, a to odporuje rádoby některým historikům, kteří u nás tvrdí, že jsme potomci Tatarů, Avarů a Mongolů. My jsme národ slušný, spolehlivý a oni jsou naopak národy dobývačné, se sklony k násilí a krutosti. U nás probíhá vše v klidu, král střídá krále a jediné, co každoročně zůstává, je bolest hlavy a kocovina v pondělí ráno. Velké poděkování a úcta patří hlavně těm, kteří při té jízdě králů nejsou vidět, ale bez nich by jízda králů vůbec nemohla existovat. Jsou to rodiče, jsou to dědečci, babičky, strýci, tetičky, bratranci, celá rodina zkrátka, velké množství kamarádů. Jsou to zkrátka lidi, kteří se starají o to, aby jízda králů vůbec mohla být. Kteří vyrobí tisíce růží, třasáků a různých ozdob, dají dohromady kroje, připraví pohostění, všechno tady toto. Bez těchto lidí zkrátka jízda králů probíhat nemohla. Tak těmto lidem já bych chtěl velmi poděkovat. Dnes, když jste přišli ráno sem do obřadní síně, jste vstoupili jako obyčejní kluci. Večer, až budete sesedat z koní, tak budete mladí muži, kteří prošli životní zkouškou, která se nazývá jízda králů. A nyní bych vás chtěl požádat o složení slibu ochrany krále. Vážený pane starosto, dávám svůj slib, že ochráníme krále v bezpečí, tak jako naši předchůdci a naši předkové. A děkuji vám všem. A mně nezbývá, než říct to poslední. Vzhůru chlapci do sedel, letošní jízda králů je vaše.
Thank you.